Takže člověk je dneska jeden 6 penalty dokud za mnou nepřejde Martin Hrabena. Nezapomeňte používat slovový kódy na faul Hrabe 10 a na Galaxy Hrabe 5. Jdeme kopat. Dneska je taky docela teplo, ale i trošku pofoukává, takže tak. Jdeme kopat, zase nemám kopačky, jo. To asi nevadí, jdeme. A bolí mě mega noha, nebo mě bolí. No to je jedno. A jdeme ještě na tady to. Budu docela blízko, ahoj. Prostě takhle easy, ne lidi? A mám 50 bodů. Víc jsem si to nevím napsaný. To asi jedno. Takže tak a už jsme rád. Čus.